Úkolem Bomberiády je představení neziskových organizací, které pracují s dětmi a mládeže a představují svoji celoroční činnost, čím se zabývají ve svých kroužcích, oddílech či klubech. Koná se ve 13 krajích a dalších městech v České republice. Tady v Jihočeském kraji pořádá Bomberiádu Rada dětí a mládeže Jihočeského kraje. A to již 12. rokem. Mně se nejvíc líbilo tamhle boj se štítama a s takovýma bičma. Malá energetická akademie je soutěž, kterou pořádá společnost E.ON a organizují Rada dětí a mládeže Jihočeského kraje. Cílem této soutěže je upevnit znalosti dětí o energetice, ekologii a odpovědnému vztahu k životnímu prostředí a naučit je něčemu novému. V rámci úkolů se můžou vzdělávat, naučit se základy o energetice a dalších zajímavých věcech. Takže první místo Bezdreváci České Budějovice. Tak tady byla vidět ta radost. Bezdreváci se radovali ze svého umístění z prvého místa za školní kolektiv. Taktéž společná fotografie. Co vaše třída musela udělat pro to, abyste vyhráli tuhletu soutěž? No, takže bylo 5 úkolů v 5 misích, kdy vlastně jsme vždycky plnili něco, co souviselo s energií. Například v té poslední jsme teda museli vypátrat vodní mlýn bývalý nebo seznámit se s tím, jak funguje. Takže jsme navštívili Buškův Hamr, děti teda pátrali na internetu, dělali model mlýna, předtím vyráběli teda něco na sluneční energii a trvalo to vlastně celý školní rok a byla s tím to docela velká práce. Děti to bavilo, hodně se toho naučili a myslím si, že ta cena je úplně super. Vyhráli jsme batušky a protože jedeme na školu v přírodě, tak si je budeme brát sebou. To si děti vlastně vybrali zase na internetu barvu a ještě dostali flešku, která se nám hodí, protože se už budou učit informatiku, takže sami užiteční dárečky máme. Velká početná skupina. Ježci tuším získali prvenství i v loňském roce. Jardo, je tomu tak? Kývni na mě. Ano. Takže nejenom ve 4. ročníku obsadili prvé místo, ale i v tom 3. je vidět, že mají opravdu našlápnuto a že malou energetickou akademii berou vážně a že se tomu na svých oddílových schůzkách věnují. Co váš oddíl musel udělat pro to, abyste vyhráli? Museli jsme se hodně snažit, zúčastnit, vlastně nejdřív jsme se museli přihlásit, že jo. Potom jsme se museli hodně snažit zúčastnit všech misí a všech soutěží, které byly vyhlášeny, celkem jich bylo 5 a vlastně plnit jednotlivé úkoly, které těma misema byly daný. No, což se nám povedlo a jsme moc rádi a vyhráli jsme první místo, takže máme spoustu věcí teď na náš tábor, které se nám moc hodí a jsme moc rádi. Tak já jsem byla na tom surfboardu a tamhle jsem plnila, hladila si zvířátka, tamhle jsem zas šetřila elektriku a nejvíce mi asi líbilo, když jsem si hladila toho králíčka.
tak já zatím byla na tom betánku, kroketu a na tom lezení po laně. A nejvíce mi teda zatím líbilo to lezení po tom laně. Chtěl bych poděkovat všem organizacím, které se podílí na přípravě stanovišť pro děti. A zároveň bych chtěl poděkovat všem sponzorům, kteří umožní pořádání takovéto akce.